Srdečně zdravím a vítám ženy u výkladu s tématem, jak si právě teď připadám. Bude to výklad ze 3 hromádek, tak pojďme si vybrat karty, které nám ty hromádky označí. Ráda bych vám všem poděkovala za přízeň, za sledování a pojďme na to. Takže první hromádka bude třeba tato karta. 2 mečů. Takže já to zatím nebudu komentovat, takže takhle se teď připadáte. Bude to pro skupinku číslo 1. Druhá skupinka. Velekněžka. Takže skupinka číslo 2. A skupinka číslo 3. Třeba tady. Bude otočená 5 pentaklů. Já tu kartu ukážu tak, jak má být, ale padla nám otočená. Tak já si ke každé skupince ještě zvolím další kartičky, když tak si tady vybírejte zatím, nebo si to video zastavte. Takže ke každé skupince si dám ještě 4 karty třeba. Takže jak si právě teď připadám, uvidíme, jestli nějaká skupinka bude pasovat na vaši současnou náladu nebo současnou konstelaci. Takže máme tady 3 hromádky, vybírejte a my půjdeme na skupinku číslo 1. Takže jak si právě teď připadám? 2 mečů, jak vidíte tady na té kartě, ta postava má zavázané oči, 2 meče. Je to taková zablokovaná energie, jak se říká, mezi rozumem a city a srdcem. Čili je to i tady v té pozici nechtít vidět, nechtít ani řešit vlastně tu cestu, která je na spojnici mezi hlavou a srdcem. Takže takhle je ta karta 2 mečů. Já si k tomu ještě doložím teda další karty, které jsem si já připravila. No, tak jak si teď připadám? Jsou tedy karty, které znázorní opravdu, že nechci něco vidět, nechci cítit, protože ta energie je tady nefajn. Tím způsobem i těžká. Je tady otočené eso hůlek, otočené eso poháru, nedaří se vám. Nedaří se mi se posunout dál, i když hodně pracuju na tom. Je ta první karta 8 pentaklů, je ukážu. Taky moc hezká karta. Je to, myslím si, že to jste vy, že žena velmi pracovitá, pracující, těžce pracující, která se nemůže pohnout dál, ač vlastně tu energii investuje do toho, aby se mohla pohnout dál, protože tady něco končí, je tady věž. Je tady něco, co nefunguje a vy to vlastně nechcete vidět, to, co nefunguje, proč se nemůžete posunout dál a ono to stejně padá, to, co nefunguje. Bych řekla, že i bez vás, bez vašeho přičinění. Takže doložíme si k tomu další karty. Takže jak si teď připadám? Pokud už víte, že tento balíček se vás netýká, tak zkuste jiný nebo úplně jiný výklad. Jak si právě teď připadám? Ta postava má prostě zavázané oči. Připadáte si, že se na to nechcete dívat, na ty věci. Mi tady vypadlo spoustu karet, já sem dám. I ty další karty, které tady jsou pod těmi kartami, je energie takového zastavení. Tedy otočený blázen pod tou kartou věž, čili bortí se váš nový začátek, pro který vy tady, mám pocit, i žijete docela dlouho. Ano. Je to taková nepříjemná energie, protože otázka, jak si teď připadám, když mám zavázané oči, jako ten, kdo má prostě zavázané oči. No, kdo má ruce plné a je potřeba odložit ty meče a ten čátek si rozvázat.
Nicméně je tady, tak jak jsem říkala, že je tady, že pracujete hodně pro to, abyste se posunula dál, tak to tady je vidět, je to tady trojka hůlek, ale končí to vlastně otočenou kartu devítka poháru, čili to je neradost, neoslavujete nic, protože se vám prostě nedaří se posunout dál. Já si k tomu ještě doložím, proč vlastně to takhle je. Je to takový rozpor, že vlastně hodně pracujete, investujete čas, možná i peníze do nových začátků, ale pak je to karta nebo energie o pasivitě, kdy vlastně stojíte a i na té kartě dvojka mečů je vlastně taková křižovatka. Stojíte na křižovatce, nikam se nehnete, protože mám trošku pocit z těch karet, že se možná bojíte zariskovat. Bojíte se možná těch nových začátků, protože protože tady prostě stojí žena uprostřed a by tady se všechno schyluje k tomu, aby měla nový projekt, nebo novou práci, nebo novou lásku, ale ona nakonec se na ty novoty nechce dívat, nechce se rozhodnout. Mně to trošku připadá, jako že se možná malinko bojíte. Tak já si to ještě k tomu doložím tady. Dáme si ještě jednu řadu, tak uvidíme. Znám to karty potvrdí, ano. Je tady Crown of Pentacle, opravdu to jste také. Vy hodně pracujete, abyste byla spokojená, aby bylo všechno fajn, abyste mohla cítit tu spokojenost, vyrovnanost, stabilitu. Tří se rovna. Ale otočená čtyřka pentaklů, je tady ta nestabilita i pod tou kartou dvojka mečů. Zátěž pracovní, desítka hůlek, otočené eso poháru, tak je to taková schoda náhod zase. Vyšlo to tady pod tou kartou eso poháru, které také už je tady otočené dvakrát. Trošku mi to připadá, jako kdybyste možná nechtěla věřit tomu, že by mohlo být líp, byť přitom proto děláte maximum. Jo? Tady je moc hezká energie, žena, která ví, co chce, co potřebuje. I do toho spoustu investuje času, ale pak to tady prostě úplně se rozplyne, protože jako kdybyste se nechtěla dívat na to, co přijde, že to bude možná lepší, i když tam budou nějaké překážky, ale možná, že ta dvojka mečů je i o tom energie nechtít prostě vidět ty překážky, které je nutné možná i překonat k tomu, abyste se posunula. Na spodku balíčku je, ano, tak je tady poustevník, to jste také vy. Jo, je to takové zastavení, tady už ten poustevník teda nemá zavázané oči, ale poustevníčí si tady sám. Sedmička poháru, to jsou iluze, otočený vůz, otočená hvězda, otočená desítka pentaklů. Opravdu je to taková energie těžko pochopitelná, protože člověk něco dělá, chce něčeho dosáhnout a ve chvíli, kdy to má před sebou, tak si zaváže oči, protože se možná bojí, nebo tomu nevěří, nebo se mu zdá, že to jsou možná iluze, možná, že tam jsou také překážky, které musí překonat. Tak, co vám karty radí v této situaci? Co vám karty radí? Tak dáme si tady stejné kartičky, ale menší velikosti. Co vám karty radí? Dvojka hulek. Trojka pohárů. Otočené královna mečů. Otočená sedmička pohárů. Pravda, ta otočená královna mečů je tady pod tou kartou, pod tou postavou, kde ta žena má zavázané oči, když to královna mečů je žena činu, žena, která vidí věci, jasně analyzuje.
Čili karty vám radí, rozhodněte se, co vlastně chcete. To je ta dvojka hůlek. Rozhodněte se, co chcete, zda chcete opravdu nový začátek se vším všudy i s tím, že je potřeba něco překonat, možná vaše iluze, možná nějaké překážky, nebo zda budete prostě zase tady stát s té energie dvojka mečů a vlastně nedělat nic, čili rozhodněte se, co chcete. I ta dvojka hůlek tady vyšla pod tou kartou Krauna pentaklů. Rozhodněte se, čím chcete být, zda Kraunou pentaklů, která je stabilní, spokojená, která si získala to, co potřebuje, anebo žena tady, já to ještě ukážu jednou, v té energii dvojka mečů, která tady zůstane stát někde na křižovatce, mezičase, a neumí se rozhodnout, jo, jestli půjde tam a zpátky, nebo čím chce být, nebo zda opravdu chce ty nové začátky, takže to je balíček číslo 1. Tak, já už vítám skupinku číslo 2. Takže velekněžka. Velekněžka je intuice, ale je to i žena osamělá. Tady vypadá, že je osamělá, veselá. Tak, pojďme si k tomu doložit další karty. Já teď jsem to udělala špatně, takže takhle jsem to chtěla udělat. Tak. Intuice, že kdo si vybral tento balíček, jak si teď právě připadám? Možná si opravdu připadáte jako velekněžka, jako kouzelnice, jako věštkyně, protože si nevíte rady. Je tady vedle otočený císař, který zrovna trošičku vypadá unisexově, možná i jako žena. Je to energie mužská, ale doložíme si hnedka k tomu, může to být pár, kdy je tady císař a velekněžka, ale může to také být energie o tom, že nemáte věci pod kontrolou, že nevíte, jak se máte rozhodnout v oblasti možná citů, emocí. Je tady konfliktní energie, no pojďme si k tomu doložit další karty. Každopádně, kdo si vybral energii velekněžky, jak se teď právě připadám, tak ta žena tady vypadá sympaticky, prostě když neví, tak se podívá do skleněné koule, nebo si vyloží karty, nebo si poslechne výklad a uvidí se. Takže pojďme dál, abychom si tady ujasnili tu energii otočeného císaře, komu to patří. Myslím si, že opravdu, že ten otočený císař tady zrovna v té konstelaci nebude energie pro muže, ale spíše ta energie ve smyslu, že si nevíte rady, nemáte věci pod kontrolou, jak znovu začít. Je tady pod tím otočeným císařem je eso mečů, čili vyjasnit si nějaké věci, které se týkají možná buď se vám rozpadá fajn nálada s někým, nebo přátelství, nebo vám to i chybí. Je tady trošičku už takový náznak emocí. Je tady Královna poháru a otočená Královna pentaklů. Jsou tady vedle sebe dvě ženské energie, na které se ještě doložíme. Mám to takový pocit, že nemáte věci pod kontrolou, možná co se týká lásky, citů, zda k vám možná nějaká konkrétní osoba chová ty city k vám nebo k nějaké jiné, nebo mi to tak připadá i vlastně, že nevíte, kým jste, zda nebo kým chcete být, jo? Nebo jak byste si chtěla připadat, jestli chcete být stálou partnerkou, manželkou nebo milenkou.
Čili jak si teď připadám jako žena, která hledá odpovědi na otázky, protože to má teď trošku zmatek. Já si ještě vyložím jednu řadu, vidíme, jak se nám to tady ještě vyjasní. Tak to v toho císaře máme tady ještě jednou. Zrovna takhle to vyšlo, otočený císař. No, řekla bych, že tady nahoře jsem cítila, že není jasno, že nemáte jasno, ale řekla bych, že už to může být i opravdu konkrétní osoba. Jo. V tomto tarotu je to prostě chlap. Chlap, jaký má být, který je tady nerozhodný. Neví si rady, jak se rozhodnout mezi dvěma ženami. A vy možná, že si připadáte opravdu jako ta věškyně, která chce odpověď na tuto otázku, protože sama nevíte. Ono je tady otočený král pentaklů. Otočený král mečů. Tak už tady máme hodně figurálních karet a vlastně vztahové věci. Čili jak si teď připadáte, možná, že řešíte přímo váš příběh, váš konkrétní příběh, kdy nevíte, jak se máte připadat. Buď jako manželka, která je tady ve vztahu s králem pentaklů, která je nespokojená. I ten muž je nespokojený. Vypadá to, že to možná už je vztah, který patří do minulosti, kdy vy byste možná ráda nabídla své city, emoce někomu jinému, kdo je tady také, je tady otočený král mečů. Nicméně ti muži jsou tady v takových energiích nenasměrovaných k vám. Je tady otočený císař, otočený král pentaklů, otočený král mečů. Možná, že jak si teď připadáte, jako žena, která vlastně neví, možná proč se ti to muži takto k vám staví. Ne, možná, že neznáte ani jejich problémy, jejich vztah k vám a potřebujete nějaké vyjasnění, tedy eso mečů. Zrovna mezi těmi dvěma otočenými císaři. Pro ženu vdanou, která se teď dívá, jak si teď připadáte, tak si připadáte opravdu, že nevíte, která bije. Je tady takový galimatiáš, může to být propojené dva páry vzájemně, kdy nevíte, jestli jste milenkou muže, který k vám se neotáčí čelem, nebo jestli máte být manželkou k manželovi, který taky se k vám neotáčí čelem. Čili jak se teď připadáte, možná jako Alenka v říši divů, která je v takové konfliktní energii, bych řekla, protože je tady hodně mužů, vlastně žádný z nich tady vám nenabízí přímou energii, přímé jednání. Já si přece jenom tady ještě doložím, proč to takhle tady je. Dáme si třeba tady ještě jednu. Ano. Je tady pár, tak jak jsem říkala, Královna pentaklů a Král pentaklů, který momentálně teď prostě úplně spolu nespolupracuje, ale vždycky se to nějak posune. Tady šestka mečů. Jo. Myslím si, že to je pevný svazek. Pokud jste v této energii manželky, tak je to prostě svazek, který se vždycky někam posune. Pokud jste tady v pozici manželky a zároveň milenky pro někoho, tak bych řekla, že ta vaše role prostě je u konce. Je tady vlastně energie prohry, otočená šestka hulek a tady ten otočený císař. Řekla bych, že tady se prostě rozpadá plno vazeb, ať je to vazba pevná k manželovi, nebo vazba
milenky nebo přítelkyně nebo kamarádky, jo. Tady se to prostě celé tak jakoby rozsype a vy chcete mít jasno, takže jak si teď připadáte opravdu jako velekněžka, jako věštkyně, která chce tomu porozumět a nezbývá jí nic jiného, než se prostě podívat do křišťálové koule. No, tady taky osmička pohárů. Otočený císař odchází. Tady prostě ti muži k vám buď odchází, nebo k vám teď úplně nechovají takovou nějakou přízeň, bych řekla. Na spodku balíčku, ano, je sedmička mečů. Tak, jak tady vidíte, to je útěk. Myslím si, že to je útěk tady té mužské energie. Dvojka mečů. Je tady, ano, je tady i ta trojka mečů, bolavé srdce, léčení, už to tady vidět, blokace. Je tady opravdu hodně těžká energie, ale já mám pocit, že těžká, že úplně to nevidíte, takže by to byla těžká, protože vy vlastně, než by se tomu nerozuměla, ale jak nemáte v tom jasno, tak vlastně nevíte, co kdo dělá, nebo jak to s vámi myslí. Takže, co vám karty radí? Co vám karty radí? No, tady je točená královna pentaklů. Už je po druhé, to tady je tato žena, která je tady, jo, už to vyšlo po druhé. Takže to je jako rada, otočená královna pentaklů, čili otočený rytíř mečů. Otočená šestka pentaklů, otočená hvězda. Mhm. No, tak všechny ty karty jsou otočené, jak jediná, která jako rada, je tady sedmička poháru. Hledejte jiné možnosti, jak si teď dopřát radosti v životě, protože mám stejně pocit, že se teď a tady nedozvíte ty odpovědi na ty otázky, proč ti to muži se k vám otáčejí zády. Proč jste nespokojená. Je to opravdu, tak jak jsem to pomenovala, že si připadáte jako Alenka v říši divů, že nevíte, nerozumíte a nevypadá to, že byste teď a tady porozuměla, takže takhle si teď připadáte a karty vám radí prostě neřešit to, najděte si prostě jinou zábavu teď a tady. Tak to byl balíček číslo 2. Tak já už vítám balíček číslo 3, jak si teď připadám. Karta pětka pentaklů, je ukážu v té normální poloze, je i v té obrácené je stejná jako v této, prostě buď vám něco chybí, nebo se něco rozpadá. Takže je to taková v podstatě smutná pozice, smutná karta. Já si k tomu ještě doložím dalšími kartami. Tak je tady vedle je energie císařovny. Z jedné strany, z druhé strany je poustevník. A tady máme kartu otočená, karta mírnosti, což je z extrému do extrému, ano. Trošku tady cítím z extrému do extrému. Jednoho dne máte slunečno, krásnou náladu, je tady císařovna spokojená. A další den si připadáte jako poustevník, kdy se vám všechno rozsypává pod rukama, nedaří se vám, hledáte odpovědi na otázky, čili jak si připadáte jako v energii tma, světlo, z extrému do extrému, buď jste uzavřená nebo spokojená, buď sedíte sama doma, nebo jdete ven a jste rozzářená jako slunce, spokojená císařovna. Takže pojďme si k tomu ještě doložit dalšími kartami. Tady velekněžka a točená osmička pohárů. Svět, smrt, transformace, královna pentaklů. Je to opravdu taková prostě z extrému do extrému. Pořád se to prolíná v těchto energiích. Buď jste žena v té pozici velekněžky přemýšlivá, možná i osamělá,
meditující, anebo jste prostě spokojená Královna Pentaklů, která prostě nemá potřebu nic řešit hloubavého, prostě má dostatek všeho. Buď smutníte, nebo jste spokojená, no. Jsou to takové dva extrémy, takže pojďme se ještě doložit dalšími kartami. Točená desítka pentaklů, ano, buď jste nespokojená, točená královna hůlek, nespokojená, dumající, jako poustevník, ale tady už ta energie nám spíše padá do takové té spíše převažující nespokojené energie. Jak si připadáte jako, tak jak jsem říkala, kdy se střídá den, noc, ale s tou pointou, že vlastně i když jste v té roli císařovny nebo královny pentaklů, té ženy spokojené, tak stejně nejste nikdy vlastně spokojená úplně. Tedy otočená desítka pohárů, otočená desítka pentaklů. Čili je to z extrému do extrému, ale ani v té pozitivní roli vám nic není dost. Vám vlastně se nedaří dostat té spokojenosti, dostat toho naplněného poháru, spokojené rodiny. Čili možná, že v té chvíli, kdy si uvědomujete, že to stejně není ono, tak sklouzáváte do druhého extrému, do té samoty, do té roli poustevníka. Na spodku balíčku je otočená osmička pentaklů, velekněz, otočená devítka hůlek, dvojka hůlek, ano. Je to prostě střídání nálad, ale je to takové v podstatě, dalo by se říct i ode zdi ke zdi, protože vám to vlastně nepomůže zjistit ty důvody, proč se zrovna cítíte jako poustevník nebo proč se zrovna cítíte druhý den jako císařovna. Co vám karty radí? Čili jak se teď připadáte jako někdo, u koho se střídají dvě extrémní nálady, ale vlastně ta otočená pětka pentaklů je o tom, že se vám něco rozpadá nebo něco chybí a vám prostě chybí opravdu ta naplněnost, ta spokojenost, ten dojít do cíle a říct si ano, tohle jsem chtěla, takhle to má být. Byť jste spokojená, tak prostě to není ono. Takže co vám karty radí? Je tady královna hůlek už podruhé. Ale teď jako rada, čili bych řekla, rozpohybujte se. Královna hůlek je žena přitažlivá, ale je akční. Jo. Tady ty pozice, které tady máte, jsou vlastně pasivní. I ta císařovna je spokojená, i ta královna pentaklů. To nejsou energie ženy, které by vyskočily a šly se bavit. Jo. To jsou opravdu usedlé, spokojené. V podstatě ty extrémní pozice, byť je to buď císařovna nebo poustevní, tak jsou vlastně pasivní. Jo. Zrovna tady ty dvě postavy sedí. I ta královna pentaklů sedí. Je to prostě pořád sedíte, ale jednou jste spokojená, jednou jste uzavřená. Ale karty vám radí, buďte akční, buďte královnou hůlek. Buďte královnou mečů, udělejte rozhodnutí, rozhodněte se. Uhum. Je tady karta léčení už podruhé, ona je tady, byla nahoře. Ale už je jako rada v té pozici, tak jak to má být. Čili udělejte rozhodnutí, buďte akční ve smyslu, bych řekla vstát, jo ne, je tady trošku tak jako cítit taková pasivita. Rytíř mečů. Je tady hodně energií, které se opakují. Je tady třeba karta pětka mečů. To je karta, která nemá pozitivní náboj ani tak. Je to energie o tom prosadit si svou, ale nakonec vlastně zůstat sám. Řekla bych, že v tomto spojení možná, že
vám karty prostě radí, prostě udělejte to rozhodnutí, byť vás třeba z toho bude bolet hlava, ale i ten rytíř mečů je taková energie trošku prudčí, trošku agresivnější, ale tak, jak jsem říkala, že mám tady pocit, že spíše sedíte a mění se vám nálady, tak karty vám radí trošku se rozpohybujte trošku více a možná ujeďte tady z těchto dvou energií, ve kterých vlastně se teď potácíte. Takže mějte se.